měla špatnou výslovnost. Potom. Povídej. Teď si to zatím vypni, já tohle to sním a pak ti to povím. To bude lepší. Protože to by nebylo, ta řeč by nebyla dobrá, nebo ta mluva by nebyla dobrá. Ale já jsem se rozhodl, že asi půjdu z té školy, kde jsem. Že z ní odejdeš? Jo. A kam? Na učňák. To nedělej. No. Adame, nedělej to. V které seš třídě, kolik jich máš ještě. Nedělej ze sebe takového hloupoučího, že bys to neudělal. Ne, já udělám učňák s maturitou. Učňák? No. Jakej? Nevím, něco s maturitou. No jo, to jsou prosím tě, bez dětka dnešníka třeba, jo? Třeba, no. Co? Mhm. Ne, třeba truhláře, nebo... To by tě nebavilo dvakrát. Zámečníka. To je hodně hodin, to dělá ten kluk, nebo dělá ten kluk od ty sestry, co sem chodí, jo? Ten dělá kadeřníka. A to by si koukal, musí se učit jako normálně na gymplu, a mimo to střídají to a druhý týden zase a hezky vstávají a hezky chodí na brigády. To by tě vůbec nebavilo. Mně by to bavilo. Ne, ne. Bavilo by tě, když musí jít na nějakou brigádu, tak on jde do pekařství a tam dělají celou noc ze soboty, zpátka myslím na sobotu. Nebo hlídá auta interkontinentálu třeba noci. Ty auta, co stojí před hotelem. Jo, to je dobrý. To vůbec není dobrý. On dva dní nějak je na ty brigádě. On si sice vydělá 1000 korun, ale asi dva dny nespí. Tak to ty nespí skoro vůbec stejně, takže ty bys mohla taky dělat takovouhle brigádu. Ne, já už teď spím a tady moje práce proto vypadá, že je nechaná, že není udělaná. Ale... A co pracuješ teď rovna? Uklízím, dáme to vám zabrali ty tašky. Ale uklízíš, babi, už asi 10 let? Ne, to neuklízím, 10 let. Ty zároveň uklízíš a zároveň... Tamhle to bylo tadyhle všechno v ložnici. To jste přesunula sem. Jsou tam různé tašky, každých taškách je všechno možné. Ty uklízíš a zároveň zanášíš. Co? Ne. Jo, takže nikdy v životě nebudeš mít pořádek. No, já už toho v života moc času nemám. Jo, to nemáš, no. Opravdu. A že to musím udělat. Ty máš víc života před sebou, než já za sebou. To říkej. Hm? Jo. To ne. Podívej se tady na tu královnu. Anglickou. Ale... Já na ně mám zlost, že oni tam tu cháču, tu jeho milenku taky pozvali. Na ten pohřeb. Která vlastně zničila ten život ty matky těch dětí. Koza jedna, to má. Chodila, dělala se jako její přítelkyně a nechala si vykládat, jen aby špehovala, aby věděla jak. A nikdy se s ním nepřestala scházet. Koho budeš volit, babi? Já nevím. No já bych volila ty lidovce. Proč? A protože jsem taky lidovka.